new levels of driving exhilaration and satisfaction. Všechno to dorazí do hoven, vole, nejde to povolit, nejde to odklepnout, že s tím nic. Unique rear suspension. The new Mercedes 190 series. To je paráda, když přijdeš na svém autě, už se maká. Matko, papi. Dobrou noc, kuráku. Já mu příště ti budu věřit, že jsi to zkoušel povolovat. Čau, Radu. Dar. Doufám, že budu na primě. Vole. Tak podáš mi tu golu, vole. A neodřím jí. Já mu radši stavím ty motory, no. Starat o zrezlý, vole, Mercedes je hnusný. Samozřejmě si Tomáš koupil, vole, Mercedes v top stavu. V top stavu je malý techničák maximálně. Tak já to jdu dořezat. Měl se, že to rozebere, když koš mě sundá kola, vole. Jího, radši zkontrolovat, jsi to neutáhl. Kdyby jsi ho viděl, vole, ty depresi jsi tu měl. Co s tím mám dělat, ty vole? Já jsem o nic neprosil, já jsem ne, se... Ne, či to tady ty slzy, vole, to je minulej tapátek, ty krávo. Děti nás řekli hodinovky, no? Hele, to dobrý. Je to všechno zrezlý na sračku. Výborný, jo? Máme už něco dělat. No tak ty vole pracovat, že to je sen, ne? Kdyby tady bylo třeba 20 stupňů, víš co? Nešel totální mráz, vole, do těch zlotek by to bylo sen. Mrazem až tam, vole. Čipe mraz po zádech, to poznáš, vole. Mraz mi tady leze na prdel trošku, vole. Co říkáš? Že mi tady trošku leze mraz na prdel, ty vole. Vidím se velice komfortně, jo. Přemýšlím, že ještě udělám tak dva šrouby, jenom si 20. Mám hlad, jdeme si dát cigáro a objednat jídlo. Dobrý. Základ je mít dobrý kamarády. Tady tuto trpaslíka, vole. Je hrozný horko na uši, kámo. Horko na uši. Hrozný, ale. Všechno to dorazí do hoven, vole, nejde to povolit, nejde to odklepnout, že s tím nic. Jako na subu. Ne, na subu to šlo, protože to je japonský, vole. To napřed nechali, vole, přežvejkat velblouda, vole, pak to tam mrdli. To je slušný, vole. To už bylo na čase, nemyslíš? No, podle mě bylo na čase třeba tak v roce 98, ty vole. Tomu nemám čo povedat. Máme tady další den u rozebírání 190. V pátek se nám povedlo mimo záběry sundat zadní nápravu, což teda bylo docela těžký. Strávili jsme tady na tom s Radunou asi cca 5 hodin. Nejhorší bylo sundování těchto zadních silem bloků, který nám tam totálně přirostly ke gastly, takže jsme tady všema způsobama znásilňovali asi 4 hodiny. Nakonec s 2-metrovou pákou a pomocí vrtačky a všeho možného se nám to podařilo sundat dolů. Bylo to docela velký vítězství. Victory! Dneska se asi podíváme, co všechno je tady v prdeli, zkusíme něco porozebrat. Uvidíme, no. Uvidíme, co půjde a nepůjde, co zase budeme muset řezat. Jak nový auto, ty vole. Otevřela konzervu, ty vole. Píču, dáku. Jako novej, ty vole, i píčo. Jsou už je guma na ptáka, ty vole. Ty krávo. Máme hotovo pro dnešek. Byla nám tady docela hlda šrotu. Zebrali jsme celou klec,
Tady máme nahromadě všechny ramena. Klec i všechny ramena odvezeme opískovat. Necháme to nalakovat. Máme objednané siláče. Volili jsme červený strong flexy. Až to bude všechno pěkně opískovaný, nalakovaný. Až jsou se nový siláče. Máme moc páro. Uvidíme taky hlavně po tom pískování, co nám z toho zbyde, vole. Aby nám tady nepřivezli z klece, vole, pro lizačku pro křečky, ty vole. Ceny je to na některých místech jako dost, no. Ale to není nic, co bychom nedokázali pak nějak povařit. Ještě uvidíme, jak budou vyndat ty siláče, co jsme tam rozřezali a utrhali. To si myslím, že bude velký extrém. Bude Silvester, tak nakoupíme pár petard a necháme to odbouchnout, no.